Zahrajem. Rock, paper, scissors! Toto je jiný psychopat. Ready? Nie. Já to mám prostě. Rock, paper, scissors. Co? Paper, To je... scissors. Já. Kamoško, něco si byl ty versus frajerka. Kamoško, pozor na toto. Tak to je já. To nemůže bolet. Že snad tě to nebolí. Rock, paper, scissors! Ne. Ježíš, to je úzký. Ty vole, to nedělám nikdy. To tam máš může trafit. To nemá šanci. Toto by trafil len Pšeňo, ty by si to trafil. Jednu hodinu. Jdeme s děťma ven, jo? Pojďme ti to je natočit. 2 hodiny jsem házal. 3 hodiny. Čtyři. To by se nemala to nedělat. To jsem trafil? Aha, trafil. Rock, paper, scissors. Krosa, ahoj. Hello. Co to je? Čo je? Tak to ti je. To jsou retardy. We used a lot of junk food filming this, but thanks to this video, we are donating $2,000 to Helpline for Elderly. Takže vlastne on má povedať, čo by s ňou urobil hodinu. Aha, za tú hodinu, že čo by s ňou urobil. No ja by som im povedal, Kevin, už viem presne, čo by som povedal, keby som tam prišiel. Povedal by som jej, že ja budem na tope Darius a že ty pôjdeš robiť support alebo Vaynu. Pôjdeš hrať. Že proste naučím ho, že naučím ho hrať LoLku ako najlepšiu hru na svete. Isto by bola hneď. Na LoLku, hneď, ja by som išiel mesácov, bro. A chtěl bych říct, že jsi hezká, sexy holka. Poznáme sa pre Hardlackera. Lackerku, ďakujem za 8 mesiacov. Diskotéku. Já jsem společenský typ, tak. Aha, tak som si zobral na diskotéku. Co ty? Já se jmenuji, Petra se jmenuje. Tak čau, Péťo. Ahoj. Jestli bys si chtěla, tak bych tě pozval na Lízu. To víš, že bych chtěla. No a Jak se jmenuješ, aspoň řekni. Jmenuji se Petr, je mi 3. To je Arpreson, že? No, to je No, to je Arpreson, chalani. On má ešte aj jeho hlas. Arpre do piče. Chudáka človeka, čo sa v celke do piče. No, to je inak to, že urážame tohoto blázna, ty kokoto. Zarpesal niekoho porovnať to akože jebal. Na dízu, chlapci, na dízu zobere, no. Let. Pocházíš? Pocházím tady z Prahy. Hafik, ďakujem za sub, bro. Pýtaj si korotne, bože, aká mi sa pre Hafika, Hafik, ďakujem. Celý moc, keď to nemôžem vyšroviť. No tak já Hafik. začnu další. Hafik, dík moc, bro, celým situáciím za vďačný, ďakujem. Čem teda, no napadlo mi to právě teď. I ty jeden bastarde, vítej s námi na rande. Prosím moc, kdo mi přijde na pomoc, ačkoliv se strapním, taky tady básním. napadnout teraz. No, to bude tak všechno pro zjátek. No, jmenuji se Jarda, mám rád hudbu, no a to by mohlo stačit. Mohlo by. Děkuju. Počkej, Aleši, a proč jsi tak nervózní? No, protože jsem Si predstav, že tí ľudia teraz majú normálne plus 25 rokov. Alebo koľko? Plus 22. Už mají rodinu, No víš. tí už majú rodinu, jasné, určite. Niektorí už sú aj mŕtvi, no jen na starobu. V televizi, tak asi možná z toho a všichni mě doma drží palce, takže prostě u nás na vesnici jsou obrovský obrazovky už rozvěšený a jsem velice slavný jako po celé Kojouhlí, takže... To je paráda, ale podívej se, tak jim zamávej. Takže bych chtěl tímto všechny pozdravit všem, který mě drží palce.
Ahoj Ivo, Jsem já se jsem začal na hlavě, aha. se Králové a chtěl bych tě poprosit, aby si zvedla tu svou krásnou rostomilou prdělku a šla se mnou na rande. Tak to nemá slov, to je naprosto úžasný. Ale tam fetovali všetci chalani, to oni to teraz keď to pozerajú, tak povedia si, že jaj, to hentam som si normálne švacol 3 gramy, že to preto som bol taký vyčavený a vykrútený. To nemôže byť, bez toho určite nenatáčali túto show, to mi nehovorte chlapci. Vašek, je mi 18 let a chci se ti zeptat, co máš ráda za jídlo? Vašek. Jídlo, takže já mám ráda. Aha, Pizzu, ten ide po jedle, Vašek ide na to dobre. špagety, kuře, Vašek? kokovku, všechno. Vašek? No já taky mám rád tohle jídla. Chci se ti zeptat, co posloucháš nejvíc za muziku? Nejvíc, tak, jako zase. Vlastně to má tak Že 13 posloucháš jako. Lunatic a půjdu se picnout. To v žádném případě. Čo povedal? A půjdu se Nejvíc, tak, jako zase. Řekni, že posloucháš Lunatic a půjdu se picnout. To v žádném případě. Šípá na holení? Ahoj Ivano, jmenuji se Ty Aleš, ko. jsem od Čáslavy a tady každý už říkal jako kolik je mu let a Aha, foutme aj je to mňa. nějak stejně komu se to každý rok mění, jak si to já A ja si tam viem predstaviť, ale nešiel by som tam. Asi nevím, ale jediný co vím, tak 18 už mi bylo asi no. No čau Katko, já jsem Pavel, chtěl bych ti říct, že já mám jediný, co mám rád, tak to jsou 2 ptáky, fotbal a hokej, no. Jestli chceš, tak se mě na něco zeptat, protože mi už fakt nic víc nenapadá, no. Hele, upřímnost nade vše, zase na druhou stranu, jo? Dobrý, no hele, 2 ptáky, bez vás. Nazdar Káťo, já jsem Vašek a chci ti říct, že máš sexy chlupek v nose. To ste počuli? Prišiel za babou a povedal jej, že ja som Vašek a máš sexy chlup v nose. Timo, ten isto nie z našej galaxie, ten musí byť niekde inde. Čo ti jebe? To takto balia baby? Teda tak sa balili baby vtedy? Já jsem Vašek a chci ti říct, že máš sexy chlupek v nose. No, Aquarius, to v dnešnej dobe by tak bolo. Ahoj, já jsem Štěpán, já bych chtěl, aby mám takový koníček, já nejradši naštěvuju restaurační zařízení, tam mě vidět, by se mohli někam zajít. No mohli Já zkouším značky piv, tak... Počkej Štěpáne, můžeme z profilu se takhle podívat? Ukáž. Nevytahuj se! Tam brucho ukáže mne, zle. To je na mě vidět, ne? No to je vidět. Já jsem sportovec teda. Občas jenom televize, ale jinak hraju fotbal, no. Tak dá se to říct, teďka už spíš jenom tam ležím skoro, ale... Ale ja som je úprimný. Ti vadit, že já alkohol nepiju. A ne, tak můžeš sedět doma a přijdu vždycky. Ty jsi mě nechal doma, jo? No tak můžeš jít se mnou, no, tak tam limonádu jsem taky točí, já nevím, jak nepiju, No, takže já nevím, pomerančový jestli to tam v těch hospodách. Štěpáne, děkuju, bezva. Let's be ahoj. Ahoj, já jsem Lucka, jak se jmenuješ Já jsem Honza. No a strašně mě baví letání, jako letadla. A jak jako letání, že já bydlím v 11. patře a můžu tě jako vyhodit, ale že bys Ne, nechal. jako myslím letadlem, jako někam letět, A už jsi cestovat. kam letěl? No, letěl jsem do Irska, do Skotska a Zpátky. to taky, ale do Švédska. A jaká byla cesta na zpátek? Potkala jsi tam nějakou pěknou letušku? No, letušky jsou všechny. Chlapci, ten musí mať tak 430 IQ, ten vyšli by sme do každej súťaži, čo by bol proti nám. Hotovo. Pěkný. Co uděláš, když teda potkáš tu letušku, moc se ti líbí, ale moc. Vladimír, ahoj. Stojíš o to, aby se tě všimla, co uděláš? Prostě snažím se jí zaujmout vtipem. Tak je dobrý nápad. Víš co, protože kluci myslí jenom na sex, takže ten vtip neuškodí. Chceš, aby tady řekl vtip? Určitě. Nebudeme ho muši, nebudeme ho Povedal o budíku, chlapci. O budíku vtip by isto zabral. já myslím, že to Ale kuty magia, jasné, tomu hned Milan. Trhu. I smudala teda, tak. Nedala. Ahoj, já jsem Honza. A Ahoj, já jsem Lucka. Co tě zrušuje na holce? Zadek. Zadek? A máš rád větší nebo menší? Menší. Jo. A jakou to má výhodnost? Že je lehčí. Chtěl bys třeba naučit tancovat? No, chodím na diskotéky, A co posloucháš za hudbu? techno house. Tak to seš můj člověk.
Ale než Bohatě to- stačí, bohatě stačí, bohatě stačí. A to jde taky na ostatní, jo? tak Děkuji ti, Honzo, děkuji ti No, moc no, no. krát. To keď žena rozmýšľala, presne to vystihol. Masteros, žena rozmýšľala, že či bude na chalanov alebo na lesby, tak išla tam a hneď, na ženy, tak hneď 100% každá jedna tá žena, čo tam bola, tak hneď lesba. Tomu neverím, ty kovča, to čo tam vyberajú? To odkiaľ hen tí chaloši prišli? To bolo tak, keď som mal 4 roky, to takáto doba bola. A tak zas vtedy, keby videli nás, jak ľudia chodia niektorí, tak by sa isto tiež smiali. 25 rokov je dosť. A co se ti nelíbí na holkách? Na holkách? Že jsou drzí třeba. To Lucka není, to žádný Lucka je, ani zdaleka není. A co tanec takhle? Nějaký prostě haní. Můžu, no. Ukaž. Můžeš? A ukážeš mi něco, co bys mohl udělat? No nevadí, no. No to je skvělý! Děkuju ti! Čau Lenko, jmenuji se Miloš, je mi 19, studuju výpočetní techniku, a taky jsem dělal judo, mám rád sporty. Rád bych se s tebou rozdal na žíněnce. Tvoja. Jmenuji se David. Rád chodím Můj do první lesa. dlouhý Y subgól. Erzo X2 bro, kliknem na to, toto si to musím odložiť aj tak, že veľa hodín chaloši musím ísť s obsom. Já nevím, no. A romantika možná někde v přírodě, že? Teď tady je romantika, příroda. Toto chlapci, tu je Kevin, ajajaj. Ajajaj. Tu je náš moderátor Kevin. Někde v přírodě, že? Teď tady Tu je náš moderátor Kevin, áno, modrý nick. Kevin, áno. Debilka.